Vy jste před pár minutami nakousl rostoucí ceny v Česku v souvislosti s tím jídlem. Rostou nám obecně ceny energií, máme bezprecedentní inflaci, největší za posledních 30 let. Jak myslíte, že to bude náročné pro nás to zvládnout a vidíte z toho nějaký východ, jak se s tím popasovat? Ta skutečnost, že rostou ceny, je pro mě nesnesitelná, protože ten růst je velmi rychlý. A dobře víme, kolik rodin u nás, kolik seniorů u nás, kolik matek samoživitelek u nás mělo napjaté rozpočty už dávno předtím, než ty ceny začaly růst. To znamená, že to je situace, ve které budeme čelit mimořádně složitým dilematům a rozhodnutím. Já si ale myslím, že jsme tak trochu rychlí v tom, že říkáme, že za to může válka. Za ten růst cen ale může ještě něco jiného. Vzpomeňme si na to kvantitativní uvolňování, kdy centrální banky po léta zasypávaly vyspělé ekonomiky penězi doslova z vrtulníků. Úroky byly nízké, dokonce nulové, nebo ještě líp. To znamená, že mi teďka možná teprve doznívá ten velmi složitý čas, kdy centrální banky v podstatě tiskly bankovky jenom proto, aby udrželi v běhu na slušné úrovni ekonomiku velkých zemí, a aby se to světové hospodářství nezastavilo. A teď to máme i s úroky. Přichází k tomu ale ten růst, o kterém mluvíte. No a to teprve, až k tomu přijde, tak to budeme muset sečíst. A to budou možná ještě výkyvy vyšší, než dneska vidíme. Takže myslíte si, že ta inflace meziročně ještě bude vyšší než teď nějakých těch 13% nebo kolik to je aktuálně? Já nejsem bankéř, já nejsem ekonom, já nejsem prognostik. Já pouze analyzuju to, že jsme skončili velmi složité období, kdy se rozdávali peníze v podstatě zadarmo. Ta nulová cena peněz vytvářela velmi podivné typy chování a dodnes v České republice to vytváří velké napětí, protože zatímco v Německu máte nulové úroky, tak v České republice ty úroky už jsou poměrně vysoké. To vytváří velké napětí z hlediska například každého, kdo chce exportovat. Kdybychom vyráběli rohlíky, nebo měli restauraci v nějakém městě, bistro nebo kafe prodávali, tak nás to nebude tak trápit jako ti, kteří jsou každý den v kontaktu s eurozónou a s celým světem. A tady vidíme, že to vytváří velké napětí, které může mít také svoje náklady další, které teprve uvidíme a které se promítnou třeba do podnikové sféry. No, to nebylo jenom to o kvantitativní uvolňování, které bylo už vlastně probíhalo před lety, ale i za minulé vlády vlastně a za covidu se rozdalo velké množství peněz do společnosti. Myslíte, že to na tu inflaci má také vliv a potažmo tedy myslíte si, že aktuální vláda naše tady to rozdávání peněz zadarmo drží trochu na uzdě oproti tomu, co požaduje opozice? Máte pravdu, že tam byly některá rozhodnutí vlády Andreje Babiše, o kterých si člověk mohl opravdu už v té době říkat, že jsou spíše motivována tím dávat dárky před volbami, aby si volič později mohl říkat, ano, bylo kdysi líp. Ale ona to i ta současná koalice má trochu na triku. Vzpomeňme si to hlasování o té daňové reformě. To bylo velmi sporné, způsobilo to výpadek v příjmech na příjmové straně státního rozpočtu. Lidem to nechalo více peněz v jejich rodinných a osobních rozpočtech, no ale tam se to samozřejmě také projevilo i v tom tlaku nebo v té dynamice růstu inflace. Opakuju, nejsem ekonom, ale tyhle věci se vždycky projevují se zpožděním. Proto si domnívám, že i způsob, jakým Miloš Zeman dneska se chystá jmenovat členy bankovní rady, je velmi složitý a vlastně nebezpečný. Chce
chcete-li, můžu vám potom vysvětlit, jak by se to dalo řešit a jak jsme to ostatně řešili za Václava Havla, to není žádná teorie. To by bylo určitě zajímavé si to poslechnout, protože Miloš Zeman se chystá jmenovat člověka, který naopak ty úroky chce vrátit na nulu, jestli to dobře, tomu dobře rozumím. A vlastně úplně nerozumím tomu, proč je to dobře nebo špatně. No, nejenom to. Šéf centrální banky je jedna věc, ale tam se má obnovovat většina té bankovní rady. A to už může mít velký vliv a velký dopad. Když jste prezident, tak byste měl se podívat na tu bankovní radu, jmenujete ji sám o sobě, to znamená, je to suverénní, exkluzivní pravomoc, nikomu do toho nic není. A jak jsme uvažovali za Václava Havla, já teď mluvím o období zhruba od roku 99 do 2003, kdy jsem tohle měl na starosti, tak jsme si říkali, hele, v té bankovní radě by měl být někdo mladý, někdo, kdo má slušnou univerzitní dráhu, měla by tam být žena, měl by tam být někdo, kdo je z trhů, kterého trhy respektují, měl by tam být někdo zevnitř té banky. A najednou máte vějíř lidí, generačně také rozdílný tak, aby v té bankovní radě, v tom týmu byly různé typy profesí, nejenom akademici, nejenom obchodníci, nejenom zaměstnanci ČNB, ale aby se tam spotkali různé životní zkušenosti. To se nám tehdy podařilo namixovat. A když se podíváte na to, jak jsme postupovali, tak přesto, že nikomu nic není do toho, jak prezident jmenuje, my jsme si tehdy udělali model, který jsme napasovali trochu na ta veřejná slyšení, která probíhají v americkém kongresu. A šli jsme na veřejnost a já jsem měl za úkol, s kolegy jsme to připravili, začít chodit po všech tehdejších autoritách makroekonomických. Setkával jsem se s předsedou bankovní asociace, s lidmi, kteří dělají na trzích, s akademiky, které jsme si vytipovali a kteří už nemohli mít ambici, aby sami kandidovali, ale mohli doporučit někoho ze svého okolí nebo nějaké nadané žáky. A takhle jsme udělali cosi jako public hearing, to znamená veřejné slyšení, a vlastně jsme všude říkali, tyhle poznatky, které tady říkáte, jsou diskrétní, ale my je řekneme prezidentovi, aby je všechny věděl. Takže jsme prezidentovi připravili veřejným způsobem, všichni o tom věděli, že se hledá, jaká jména se asi tak objevují, s kým konzultujeme, to bylo celkem známo. Novináři o tom také trochu věděli, takže bylo ve hře více jmén. Nebyla to překvapení. Ty trhy často reagují na ta jmenování šokující nebo nesrozumitelná, vlastně určitou panikou nebo ostražitostí, to jsme teďka viděli. A tím pádem jsme do toho vtahli tu expertní komunitu a zároveň to zůstalo v ruce k suverénnímu rozhodnutí prezidenta. Tohle byl model, který se vypořádal s tím, že to není kontrasignováno, že tam nemá žádnou roli parlament, ale že by přeci jenom prezident neměl být jako monarcha, jedná se o příliš důležitou instituci. Já si neslibuju nic od Miloše Zemana, ale nechám se velmi rád překvapit, kdyby něco takového teďka nabídl. Zatím způsob, jakým vládne, lidi, kteří se okolo sebe shromáždil, mi napovídají, že toho prostě není schopen. Tehdy ostatně se velmi rozčiloval, protože Václav Havel mu nevyšel vstříc. Měl totiž úplně jinou představu o tom, kdo má sedět v bankovní radě, a Václav Havel si prosadil svou.